Já vím, že si říkáte, že vás tady takhle budím večer o vánočních svátcích, kdy se má samozřejmě odpočívat, já to zcela chápu. Nicméně je tady něco, s čím bych se s vámi chtěl podělit. Plánek vyšel prostě dneska a zcela to mění situaci, protože já jsem chtěl udělat videjko na stránku CSGO.net a my se dneska podíváme na to, co se změnilo nejen pro CSGO.net, ale i pro další gambling stránky pro hru CSGO, neboli Counter-Strike Global Offensive. Dámy a pánové, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, protože z tohle si určitě sednete. Přeji příjemnou zábavu. Mé jméno je Frajer. Tak, jak jistě víte, 12.1.2021 vyšlo video Pravda o CSGO.net. Velice důležité video pro můj kanál, protože už dneska můžete vidět, že to má 7500 zhlédnutí, za což vám opravdu moc děkuji, jenomže tohle video bylo tak trošku menší nedorozumění. A já vám teď řeknu proč. V tomhle videu já jsem nečekal, že to bude mít takový úspěch, ale řekl jsem si, že na tohle udělám jak kdyby 2.0, že to bude prostě druhý díl, jenomže se objevilo něco, co tak trošku křepčí tady toto video a s čím bych se s vámi chtěl samozřejmě podívat. Tohle videjko mám nepřipravené, věděl jsem jenom, že ho potřebuju natočit. A vzhledem k tomu, že mám ještě rozpracované hodnocení kanálu, tak to sfouknu nějak rychle a budu se snažit o tom říct co nejvíce pravdivých informací. Dámy a pánové, v tomhle videu jsem prostě vysvětloval, jak tato stránka funguje, na jaké straně se pohybuje prostě gambling a podobně. Což je samozřejmě zcela v pořádku. Ale co už není tak úplně v pořádku, je to, co se děje v České republice. Určitě si pamatujete ten skandál u hry GTA 5, kdy vlastně to kolo štěstí, které tam máte a celkově kasino, se nesmí v České republice používat, protože je to bráno jako gambling, což za mě je úplně nesmysl, protože můžete přijít o bezvavý hry. Samozřejmě, že se to dá obejít přes VPNku, ale o tom někdy jindy a samozřejmě u někoho úplně jiného. Co ale se úplně mění, je právě u hry CSGO, protože veškeré stránky se budou rušit právě v České republice. Samozřejmě podle mě, dle mého názoru, jako sorry, ale to asi půjde, jde udělat to, že si to přes tu VPNku zase opět přehodíte zpátky, což je samozřejmě zcela v pořádku, ale jak říkám, je to nefér. Je to velice nefér vůči nám, prostě jasně nesmí se gamblit a když už, tak se rozumím, jak se říká, ale vždycky nás ve škole učili, že prostě gambling je špatný. Hold, prostě je to gambling, jako bohužel. A tady tohleto videjko vám má říct, co nás přesně čeká. Takže už bych se mohl pustit do těch podrobností, že ano. Bez scénáře je to blbý, věř mi. Informace samozřejmě čerpám z této stránky od Playzone. Téhleté stránce, celkově této společnosti, věřím si, co se týče herního světa, ze všech nejvíc, protože mám nejvíce ověřenou, veškeré informace byly pravdivé, takže z toho důvodu vám dám link do popisu, abyste si to krásně celé přečetli. Já ale tady z tohohle budu čerpat některé informace, takže dámy a pánové, kontroverze CSGO a gambling na Steamu. O co se jedná? Takže, přečteme si tady toto. Na žádnému hráči nejen CSGO neunikla možnost sázet skiny na zápas. Bohužel se v posledních měsících tenhle šílený fenomén rozmohl v takovém množství, že vzduchem letaly žaloby a to kvůli nespočetnému množství stránek, které fungovaly jako neregulovaná online kasína obcházející zákony. Takhle, je to pravda, gamblili aj malé děti prostě. Přiznejme si to aj tady, co mám mladší diváky, schválně mi to napište do komentářů. Jestli jste někdy dali nějaké peníze na stránku a popřípadě na jako. Já osobně taky už to nedělám, protože se mi to absolutně nevyplácí, nemám štěstí. A to ani jak v osobním životě, tak ani v tom herním. Proč? Nevím. Každopádně je to velice špatné a tak jako GTA 5, tak takhle dopadne i samotná stránka CSGO.net, CSMoney, Hellcase. Se ještě tak hodně sazo. No prostě takové ty základní stránky, oni tady dokonce byly i vypsané, mám taky dojem. No to je jedno. Hodím vám ten link do popisu, přečtěte si to, protože za mě, já jsem si ještě zjišťoval přes jiné zahraniční stránky trošičku, protože média jsou propojená a tak v zahraničí, tak samozřejmě i v České republice. A můžu vám říct, že něco se prostě stane a že brzy bude tento druh prostě získávání skinů úplně zakázán. Krom toho, když si stáhnete VPNku a úplně ten systém obejdete, což je samozřejmě jedna z těch variant. Jestli vám můžu něco říct, můžete gamblovat, dokud ještě teda můžete, ale prosím vás, rozumím. Dejte tam jen peníze, co máte navíc,
a co nepotřebujete. Nekraťte kreditky rodičům a neházejte tam už vůbec rodičovské peníze. Prosím. Jo, fakt, ne, ne, to prostě nedělejte. Nedělá to úplně nejlepší dobrotu, dámy a páni. Fakt ne. Jen prosím to ne. Tak, já vím, že tohle videjko bylo o něco kratší, já jsem vám chtěl prostě předat ty informace, abyste věděli, že ten gambling za chvilku úplně skončí a jediné místo, kde si snad budete moct vybrat nějaké ty skiny, tak bude přímo na Steam Marketu. Takže, bohužel, dámy a páni, dopadlo to, jak to dopadlo, ale já jsem to vyloženě už čekal pár let zpátky. To je možná i odpověď na to, proč X Gaming, TomT a podobní ti lidé, co vlastně točí CSGO a mají právě CSGO.net jako spolupráci, tak to je to slovo, tak proč dostávají žlutý dolar na ty videa? To je přesně podle mě právě ono, že už se schyluje k něčemu, k nějakému ukončení této stránky a to je možná důvod, proč se rozhodli takto. Nevím, zda je to za mě úplně správný krok, ale na druhou stranu, jako dospěliaci dělají, co chcou, ale já chápu, že to chcou prostě kvůli zákonům. Nechme se však překvapit, co nás dále bude čekat. Nechme se překvapit, protože ještě není úplně všechno 100% jisté, jen nevylučuju, že se tato možnost již blíží. Takže dámy a pánové, z videjka tohle všechno. Tady si krásně můžete sledovat bývalá videjka. My se zítra, nebo 31., což je v pátek, se uvidíme u hodnocení kanálu nějakého silvestrovského speciálu. Takže se určitě máte na co těšit. No a v tuto chvíli já se s vámi loučím a uvidíme se až v novém videjku po novém roce. Takže dámy a pánové, přeji vám krásné ještě vánoční svátky. Odpočívejte, žerte, sdílejte, odebírejte, lajkujte, komentujte, co víc si přát. Každopádně lidi, já se s vámi v tuto chvíli loučím. Mějte se krásně, hlavně ve zdraví prosím vás a v dalším videu. Čau.